Dobrý deň, ahoj, zdravím konkrétne všetkých. Dnes pre vás máme regulérnu porciu rock'n'rollu. Našim hosťom je totiž rocková partia s názvom Spider X. Tak sa pohodlne usaďte a rokujte s nami. Vítam skupinu Spider X v programe Muzika Moravskoslezská. Ahojte páni. Čau. Ako sa vám hralo v hudobnom bazare? Ty vieš čo? Nic moc, ako. Nic moc? Nic moc. Ja tak neskoro v noci ste ešte nehrali, že? No tak neskoro ne. Ráno v 9 ešte ne. Hralo se nám určitě dobře, jsme v nové sestavě, takže to byl náš první koncert, takový v uvozovkách koncert společný, byla to taková zkouška a já osobně z toho mám dobrý pocit a myslím si, že
že kluci taky určitě. Vzpomínal si nová sestava, tak pojďme si přiblížit trošku historii skupiny Spider X. Historie Spider X jsme vlastně my dva teďka, ten třetí tu není, ten odjel, ten šel za taťkou do nemocnice. Takže já a Tom jsme to založili v roku 2004, pak se to několika proměnilo, ty kytary, jo, to odcházel jeden, odcházel druhý, odcházel bubeníci, pořád to nebylo těch materiálů, pořád bylo málo kvalitních lidí, tak teďka jsme to nějak dali dohromady, snad to bude šlapat a je to po pěti rokách hraní. Sestava, o které si myslím, že to půjde. Soused mi stojí před domem, má novou káru s pohonem. Pohonem všech čtyřech kol, hybridní motor má za melou. Druhý se chlubí novou fasádou, stala prý melem celou parádou. Plastový okna to vždy chtěl, nebude topit pánu do bokem. Já to mám na háku, kdo v čem si bydlí, mě stačí jenom to, že mám svou židli. Já to mám na háku, kdo v čem si jezdí, mě stačí jenom to, já nechodím pěšky. Poslouchám samý věci chvástavý, každej se chlubí, kdo co má, mě tyhle věci nezajímaj. Tak jsem se naštval, život jde dál, postavím plot, dům udělám. Vedle něj stojí BMW, soused se na mě nasere. Já to mám na háku, kdo v čem si bydlí, mně stačí jenom to, že mám svou židli. Já to mám na háku, kdo v čem si jezdí. Mně stačí jenom to, já nechodím pěšky. Ako dlho teda spolu fungujete už v tejto zostave? Tři měsíce de facto. Na chvilku, no. A to už sa vám krásne podarilo stmeliť všetko? Trošku sme to stmelili, ešte to není úplne, to je jasné, ale pomaličku to dá, pomaličku sa to dáva dohromady. No. Zatím sme v Libankách, tak zvoním. Zatím zamilovanosť, no. Funguje všetko. Všetko z nežiadne. Áno, áno, áno. Vyhnáda, jo, a pak zase. Vy ste, myslím si, predstaviteľia typického rock'n'rollu, priama čiara, čo repertoár, kto to skladá, ako to vzniká? No, skladáme to ako my dva. Zase tady. Tým zakladatele, no. No. To jadro, zdravé. To jadro. Muziku máme tak ako, taky tak na půl, že skoro. No, no. Některé věci dělám já, některé dělá Tom, texty dělám já, no, ty
vesměs. Ducha plné texty. To se budeme rozprávat za chvíli. No, to dělám já. Aby flíkal, neskoušel vůli osudu. Já koupil jsem si motorku a jezdil jsem s ní na dvorku a všude dělal řádnou ostudu. Já byl jsem Harley a propil jsem ho celý k tomu Harley. A nad ránem se vrací domů Harley. A všichni čumí, když si dá na oběd hned 4 rumy. Jsou koláče a nechci chodit do práce a v hospodě se válet pod stolár. A denně chlastat je mi třeba, je to vážně tvrdej chleba, fotr mě nazval Magorem. Propil jsem Harley a propil jsem ho celý k tomu Harley. A nad ránem se vrací domů Harley. A všichni čumí, když si dá na oběd ne 4 rumy. Propil jsem Harley a propil jsem ho celý k tomu Harley. A nad ránem se vrací domů Harley. A všichni čumí, když si dá na oběd hned 4 rumy. My jsme kapela Spider-X z Frýdkovisko v Frýdlandu nad Ostravicí z Ostravice z Nové dědiny a taky někde ještě tam dále a dneska jsme vám tady zahráli něco. 1, 2, 1, 2, 3, 4 Harley a propil jsem ho celý k tomu Harley. Nad ránem se vrací domů Harley. A všichni čumí, když si dá na oběd ne 4 rumy. Propil jsem Harley a propil jsem ho celý k tomu Harley. A nad ránem se vrací domů Harley. A všichni čumí, když si dá na oběd ne 4 rumy.